37. rozjížďka. Na jezdící Petr Březina s 309, 443 Lukáš Knap, 402 Nováček, 402 Matějka, 402 a 464 Voček. Oni se připraví, už budeme mít rejstřík, takže 125, potom 250, potom 160. A budeme mít odjety všechny rozjížďky a budou v finále jízdy. Na finále dostane panáka. Na startovní rozhodí na 320. A jedem! Jo! Láďo, jeď, využij situace! Také se zbavují soupeře. A teď tahej, Láďo, jeď. Co? Ono tady se nemůže přijet, protože je na žlutých. Tam už může. Tam už jo. Možná by to chtěl, aby jsme mu víc zafandili. Aby byli slyšet pořádně všichni. Ale že bude řovat jenom jeden člověk. Třeba podporu do auta. Hele, jak se přibližuje. Teda podle mé kamery. Láďo, pojeď, Láďo! Tady nemůžeš. A jedem, tahej! Jeď! Woo! A jeď!